Šup, najedeme s tím na přívěs, šup, vyjedeme s tím ven. Takhle to zní docela na pohodu. Doufám, že to se mnou nesekne. Ale realita... No tak, jděte mi z cesty. O můj bože, to auto hoří. Jseš na dálnici do pekel. No páni. Tohohle chlapíka povezete. Když se však příliš nedaří... Do háje. Je fajn se nad to povznést. Tohle je krutopřísná věcička. To dobré ještě přijde. Měl jste tu být už včera. Nechal jste mě na holičkách. Ale tohle vypadá parádně. Válka stěhováků. V pondělí ve 20:30 na Nova Action.